Co mě nasměroval, jako myslíš, na cestu youtubera, nebo? Vůbec jako na tvoji kariéru vlastně tady toho celého, jako jestli už jako vždycky věděl od mladistého věku, že budeš chtít být youtuber, nebo jestli to přišlo nějaký zlom, kdy jsi řekl, ty vole, hele, asi baví mě mluvit, baví mě tvořit, budu tvořit content, budu mluvit. Tak to nepřišlo určitě, já jsem to začal dělat úplně random. Jako spousta lidí tady v tomhle roce. Moje výhoda byla, že jsem byl o dost mladší, tehdy to byla nevýhoda, teď je to výhoda, protože 100%. jsem se dostal do té situace nebo do té pozice mnohem dřív, než většina lidí. Nebo většina, záleží jak kdo, no. Ale jako řekl bych, že většina lidí spíš jako píkne v nějakém pozdějším věku, mě teprve 22, ale většina lidí, co tehdy začala natáčet, tak to bylo prostě random. A jako já jsem to říkal i letos, jsem měl tu čest poznat se 2 lidma, díky kterým jsem začal natáčet, a to je Jirka Král a Gamer. Takže s oběma jsem letos mluvil. Jako s oběma jsem letos mluvil a oběma jsem to říkal, že ty jsi vlastně sledoval jejich videjka a říkal jsi, jo, to by mě bavilo, tvořit content, bylo by to fajn. Jo, prostě jsem to chtěl zkusit.